Po večeři jste měli osobní volno a musíš mi říct úplně všechno, jasný? Hele, už jste objevili ten starý posed? Působí to přízračně. Nic. Ale když Špínovi by tablet stejně nikdo nepůjčil. Kde v budově, tak ho určitě najdeme. Dlaní vnímám sípot vlastních plic. Nic. Proč nemá kamarády? Chceš mi ještě něco říct? Každá maličkost může být důležitá. Tak co třeba Krišpín taky tancoval? Zase by mě svázali. Nic. Takže je to tvůj kamarád. Víš? Měl jsi s sebou vzít ještě jeden svetr, Krišo. Mě jenom štve, že se Krišpín klukům nebrání. Nic. A proč to děláš? Já nevím. Tím chtěli svázat Krišpína. Líbí se ti, ne? Ne. Zaracha? Neměl jsem ho dávat těm psem na pokoj. To snad ne. Je tu nějaká bažina nebo co? Takže je to tvůj kamarád, vy? Ne. Kdyby ses je aspoň pokusil trochu zastavit. To máš štěstí! Protože je divnej. A prosím tě, a proč je podle tebe divný?